Vítejte v lepší budoucnosti. Společnost si konečně našla civilizovaný způsob, jak se vyrovnat s násilím. Interaktivní hra s hráči jako živí. Zločin, vztek, krutost. Končím. No není to nádher. Ale teď v parku není všechno v úplném pořádku. Máme tu problém. Odpadlík? Byl vytvořen v duchu tisíců těch, kteří přišli před ním. Oživen, aby hrál hru. Naprogramován zabíjet. Zničí park a nás zničí s ním. Systém není pod kontrolou. A jediný muž, který může zachránit situaci... Prosím, neubližujte mi. ...je jeho cíl. Chcete mě zabít? Teď dýcháš jen díky tomu, že jsem tak rozhodl. Hej, co se děje? Hej, stůjte, slyšíte? Oba mají velmi málo času. Ty máš dělat to, co ti nakázali. Xavier Decline, David Leisure, Stacy Williams. Evoluce začala. Lidská rasa již nikdy nebude stejná. Odpadlík.